Tak slušně řečeno, po rozpačitém prvním poločase bod nakonec dobrý. Je to tak, zase čekali jsme, co bude hrát i hlava, místo aby jsme hráli svoji hru, a ti nás potrestali, dali nám gola a pak až od 30. minuty začneme hrát. A naštěstí jsme to dotáhli do toho remizového stavu, myslím, že v druhém počase jsme byli jasně lepší a měli jsme tam několik šancí, takové ty závary ještě na ten vítězný gol, ale bod bereme, ale prospali jsme ten první začátek v poločase. Zjednodušeně řečeno, člověk si řekne po tom výkonu, proč ty kluci nehrajou od začátku takhle dobře, proč si to uvědomíš ve 30. minutě? No jak jsem říkal, prostě čekali jsme, co bude hrát i hlava. Zdálo se mi, že jsme byli trošku nervózní, takový, neměli jsme tam přesné přihrávky, souboje jsme byli později a dostali jsme gola. A pak od té doby jsme začali hrát, ale musíme začát od první minuty. Nicméně škoda, byl to již pátý zápas v řadě bez vítězství venku. Jo, tak je to škoda, no a tak je to bod zvenku, je to plus bod a zkusíme to napravit v dalším zápase. Tak nepovedené první půli přišlo ve druhém poločase znatelné zlepšení. Co chybilo k tomu, aby jsme se dnes odvezli tři body? Já si myslím, že chybilo k tomu to, že jsme nezačali dobře první půli. Dostali jsme branku a pak se museli dotahovat. Jeli za druhou půli jsme si zasloužili tu branku dát, ale bohužel jsme dali jenom jednu a stačilo jenom k jednomu bodu. A ten jeden bod je dobrý nebo špatný pro vás? Tak nevím, myslím si, že za druhou půli jsme tam měli náznaky dát dvě ty branky, ale asi ve vývoji toho utkání si myslím, že za první půli lepší hlava, druhou půli lepší my, takže nevím, asi zasloužený bod. Nicméně škoda, že jsme přišli o vítězství, nebo že jsme nevyhráli a nepotvrdili jsme dvě vítězství domácí za sebou. Byl to již pátý zápas v řadě venku bez vítězství. Tak určitě, jako doma jsme vyhráli, chtěli jsme to potvrdit, ale snažili jsme se, myslím si, že za druhou půli jsme to šlo, museli diváci vidět, že jsme šli za vítězstvím, ale bohužel se to nepodařilo a zápas skončil 1-1 a vezmeme si bod. V posledních dvou zápasech se změnil pozici ze středního záložníka na útočníka. Jak ti vyhovuje tato pozice? Cítíš se líp vepředu nebo ti vyhovala spíše hra v záloze? Já takhle tady to nechci rozebírat, to je trenéra věc. Já jsem prostě rád, že vůbec můžu nastupovat a že mi teď trenér věří a snad to bude pokračovat i dál a budou i dobrý výsledky a výkony.